Krásný a nerušený poslech vám ze studia Morava přeje Radek na svobodném vysílači CS. Dámy a pánové, máte jedinečnou šanci dneska slyšet úžasný rozhovor. Přímý šálených z bytostí z 12D. Z bytostí, která tvořila naši strukturu fyzického těla. Podílela se na tom, jak dnes vypadáme, kam směřujeme. Pojďme se této bytosti ptát na to, co nás zajímá. Exkluzivně tady s kontaktérkou Ivanou. Na svobodném vysílači CS na studiu Morava. Tak šáfe hodí. Představili, já jsem Ivana Podhráská z Tilče. Já jsem Ivanka Podhráská z Zuzka z Tilče. Moje sestra. A jsme v kontaktu s mimozemšťanem EBO, je z 12. dimenze. A všechno to už začalo od roku 1993. Nechceš mikrofon? Jo, až já. Počkat, a já nemám zaplnit mobil. No, vidíš, tak no, dobrý. Já nevím, co se kučí. Takže vidíš, já bych zapomněla. No, vidíš, co děláš. Já právě ještě nevím. My bychom se vám chtěli představit. Do toho. Počkej, jak to tam máš? Tak to myslím, to není na mikrofonu. Mikrofonu. Vidíš? Tak halo, je to. Tak jo, my jsme z Tilče. Já jsem Ivana Podhráská. A tady moje sestra Ivanka Podhráská. No a my jsme v kontaktu s mimozemšťanem Ebe Olie, to je humanoj z 12. dimenze. A moje sestra je velký médium, telepatický. A všechno to začalo už v roce 1992, ještě než byla v kontaktu. Jsme viděli jednoho humanoida u nás za dveřma. No a tak nás to tak vylekalo, že jsme zavolali policajty. Jo, my jsme tam utíkali na ty policajty a oni nám prohledali pak dvůr a smáli se a nevěřili nám. No a pak od té doby, pak od roku 93 v březnu, jsme zkusili spiritistickou metodu. To děkujeme jedné paní, která nás do toho zasvětila. A komunikovali jsme s tou paní, prvně já a ta paní, s nějakým duchem, který se představoval jako Bedřich Smetana. A další duch byl Božena Němcová. No, a já jsem přišla domů, udělala jsem si tabulku a říkala jsem, musíme to zkusit s mojí sestrou, třeba nám to taky půjde. Tak jsme k tomu zasedli a říkáme, tak duchu, ozvi se nám. A najednou začala sklenička jezdit po stole, rychle to vyjelo a sdělilo to. Já nejsem duch, jsem mimozemšťan z planety Elieli, jsme rádi, že věříte v naší existenci. Ivana je obdařená zvláštní silou a že je velký médium a že už jsme proto nějak předurčený, aby jsme dávali poselství. Tak, ještě řekni něco. No, tak jsem médium a od 5 let už mám ty schopnosti všelijaký a
jsem napojený už tak dlouho. I z minulých životů jsem stará duše, takže je to pravda všechno, jsem napojený úplně super. Jo? S jinou demencí i s více demencema a s reptiliánama, s plejáďanama, s Olijem. Dokonce už se na mě navazuje víc demencí, takže jsem pokračovala s tím vědomím dost vysoko. Zvýšený vědomí. Čím víc, těm líp, a každý by to měl mít. A, tak já bych vám ze začátku ji přečetla, něco z poslední doby, co Ebe Olije nám sděloval. A dostali jsme se až tak daleko, že už jsme byli několikrát i v živém rádiu v Kalifornii. A teď nás chtějí na Havaj, takže máme i překladatele z Texasu. A Ebe odpovídá na různé otázky a dávali otázky různí vědci přes nanotechnologii a konstruktéři nejmodernějších letounů na světě, to jsou ty TR-3B. A Ebe na všechno odpoví i okolo jaderní fyziky, ovšem a my jako ve škole jsme zase tak chytrý nebyli, aby jsme tady ty věci znali. A dokonce Ebe ho zkoušeli v Kalifornii, když jsme se napojili přes Skype. A já neumím mluvit anglicky vůbec, ale naučila jsem se psát. To 3 roky se učím psát anglicky. A napsala jsem teda i knihu anglickou a pak českou, kterou nám tisknou v Americe. A mluvit neumím. Sestra moje ta neumí mluvit a napsat umí. Ale to o tom ani neví. Napsat umí love akorát vyhrat thank you. No, a oni nám zkoušeli, že dali nám sluchátka, jako takhle. My jsme si vzali sluchátka na uši, sestra, a přes Skype mu Ebeovi dávali otázky američtině, ještě se zvláštním přízvukem, aby se ujistili, že nám nikdo nepomáhal. Takže do Ivy biflovali americké otázky a pak, že budeme komunikovat za 15 minut, tak jsme k tomu sedli a Ebe odpovídal na ty americké otázky, kterým sestra vůbec nerozuměla, že? Ani já ne teda. No to oni nás takhle zkoušeli, my si je nekecáme. A co bychom z toho měli? My z toho nemáme nic, jako nějaké peníze někdy. Ale je to asi naše poselství. Jo. A tak je to naše mise. A hlavně i hlavně moje mise. Mise a já jsem takový pomocník. Takže já bych vám třeba přečetla z poslední doby, co nám ten Ebe Olije sdělil a pak nějaké fotky a pak bychom udělali komunikaci živým. Tak se do toho můžeme pustit, viď? No, se fakt no, ale se sedně, ale... Tak. Tak tohle bylo 4. května rok 2020. Ebe se představuje jako pozdravem Alleluja, o. Je to jeho pozdrav. Alleluja, o, vítám vás. Vše, co se děje, má svůj řád, všude na oběžné dráze se vyskytují mimozemské lodě. Lidi cítí, že se něco děje, probouzí se vědomí. Velký věk přichází, nové kosmické vědomí se atomu částic ve vesmíru. Temné entity chtějí destrukci lidstva. Má drahá Ivana, má pozemský kód, který nás spojuje, a to je číslo 00, neboli o, aleluja, o. Vaše země nastupuje do nové éry, musíte odbourat Matrix systém, pak jedině postoupíte na svou úroveň bytí. Vše je převrat, lidé musí žít v lásce, my jsme stvořeni z kosmického vědomí, také jsme z dimenze, neutralizujeme jedy, my jsme vytvořili krev, my i jiní se podíleli. Plejáďané se podíleli na jiných frekvencích bytí.
Lidské tělo je stvořeno z mnoha miliard buněk. Mnoho vývojů na to je potřeba dát k tomu, aby vznikla evoluce. My jsme vytvořili lidskou krev podle našich výzkumů v laboratořích. Naše laboratoř zaznamenává v utajených sarkofágách záznamy o lidské krvi. Naše loď je momentálně v jiné dimenzi, která vysílá signál k vaší dimenzi, k planetě Zemi. Naše loď se nachází mimo plazmatický výboj od Slunce, který momentálně žhne. Slunce výboj gamma záblesky, teď budou na úrovni nové doby. Jsou vibrace, dimenze se prolínají. Gamma záření se vyvíjí tímto přírodním procesem. Elon Musk je reptiloidní druh a ten vyvíjí satelity, které ovlivňují a řídí lidstvo do budoucna. I když už je to tady a teď, lidi to vnímají, protože mají otevřené vědomí. Je to manipulace. My jsme vás stvořili a i jiní se podíleli. Vám patří tato planeta, ale zákonem si ji nemůžete přivlastňovat, ale patří vám. Lidé taky si nemůžou jeden druhého přivlastňovat. To je svoboda. Planeta Země vznikla z velkého neutrálního atomového celku. Neutrální veličiny ve vesmíru, sloučeniny molekuly. Olie sděluje, že vesmír vznikl z atomu. A atomy nevytvořil Bůh ani ďábel. Atomy vznikly z ležaté osmičky. Není začátek ani konec. My jsme z evoluce, ze stvoření z těch laboratorních evolucí vesmírných, ve kterých už se dal kód pro evoluci, pro život. Lidi, kteří mají v pineal gland uzavřenou mřížku kódu, nepochopí někdy proces bytí, jen ti osvícení. My jsme polobohové. Lidi jako celek drží uzavřenou mřížku, která je drží v zajetí. Jste řízení reptiliánským druhem. My chceme pomáhat vaší zemi. My jsme polobohové, jsme multidimenzionálně výš. Váš lidský druh jsme vytvořili, ale nedotvořili. Ale jste jediná planeta, na které jsme se podíleli nejvíc. Ano, každá civilizace, evoluce a jiný kosmický druh má jiný vývoj. Ve hvězdných systémech jsou jiné kosmické řády. Je více mezigalaktických rad a řádů. Náš EB druh momentálně nasává váš nebezpečně škodlivých plno částic těžkých kovů k nám do naší lodě. Studujeme jeho částice, aby jsme přišli na to, jak zastavit to, co je namířeno proti vám na imunitu koronavirus, je biologická zbraň. Jo, koronavirus je biologická zbraň. A my teď nasáváme všelijaké částice z těch virů, aby jsme mohli vytvořit protiproud, proti temnotě restart, aby jsme mohli pomoci skončit s tou temnotou, která vás ovládá na planetě Zemi. Potřebujeme ve vesmírné laboratoři protilátky. A tam my si do lodě stahujeme určité tyto složky molekul těžkých kovů, které se držely v atmosféře a byly nasunuty na nemoce lidí, aby lidi uhynuli. My chceme vytvořit neutralizaci. Historické sarkofágy, jeskynní malby, už se zde odehrálo. To je jen otisk historie. Na skalách i ve skalách jsou jiné dimenze. Síně Amenty, to je nejvyšší duchovní řád. Ivana, ano, se tam dostala do nejvyššího řádu. Ivana byla v síně Amenty, viděla dveře. Pokud se nenajde klíč ke všem zámkům, nenajde se poklad. Ol je říkat, že tyto historické etapy vývoje jsou zaznamenané i v různé podobě. Ve starém i v novém zákoně.
v modrém projektu Modrá kniha Blue Book, která je uchovaná ve Vatikánu pod povrchem, kde se dějí právě orgie nejvyšších bohů, které jsou uctívány démony. Ve Vatikánu a pod Vatikánem jsou démoni, které temné síly ovládají duchovní řády. Krystalické knihy. Budou nové vesmírné knihy, krystalické obří knihy. Ne ze sešitu, ze stromu, který chátrá. Olie chce sdělit, že nic není náhoda. Vy jste v programu, vy jste v zajetí. Pokud jste podepsali program, tak jste v zajetí, jste chycený. Jako když nastanou čipy, tím se upíšete, oddáte svoji svobodu temnotě. Vše má být volné proti plánu vesmírnému řádu. Ty si nesmíte nechat vzít život. Bylo vše uměle vytvořeno na produktu tohoto ovlivňování. Proto začíná vždy v době, kdy je převrat země, aby ty temné síly tomu zabránily. Oni nemají rádi převrat země, chtějí se zmocnit planety, živí se strachem a krví. Olie sděluje, že Ivana je velmi silné médium. Kvantová fyzika. My jsme dostali tu informaci do naší lodě, do naší technologické lodě, dostali jsme informaci, že máme předat vám důležitý, potřebný biologický materiál pro vývoj ve vesmíru. Tak jsme to vyvinuli na vaší planetě. No a současnilo se více mimozemských bytostí, tak jsme tedy vyvinuli krev. Vyvinuli jsme to na jiné bázi. Všechno máme ve zkumavkách pod povrchem, též i na naší planetě. My se vaší země bojíme. My nemáme s vaší mezigalaktickou radou spolupráci. My jsme bokem. Oni po nás šli se stíhačkami. Vyvíjí na nás všelijaké špatné technologie. Olie říkat, že to není třeba toto vyvinout. Stíhačky manipulují s naším plazmatickým rozsáhlým výbojem. Oni zachycují. Jakmile reptiliáni zachytí naše objekty, hned míří na nás. Plejáďané si umí vytvořit svůj energetický štít kolem jejich lodi, který neobsahuje plazmu. Na to laser nemůže. Laser na naši plazmu může silně udařit a ta plazma se zdeformuje do vakuosféry, kde se obnovuje nový materiál lodě. Je to náhradní díl v tomto vesmírném pouzdru. Nevíte, co se děje nad vámi ani pod vámi, natož, co se děje v kvantovém prostoru mimozemské technologie. Kvantum využívají jiné bytosti. Kvantová fyzika je i pro jiné bytosti, ale my máme trošku jiné vzorce té kvantové fyziky. My nemáme žádná písmena, nuly, dvojky, jedničky, čtyřky. My máme ležatou osmičku nekonečnou frekvencí kvantového posunu. My máme jinou hvězdnou bránu, jiný hvězdný systém. Všude ve vesmíru působí kvantové částice. Vy jste duchovní bytosti, jen hmota vás drží při zemi. V naší lodi máme místo čísel, máme vzorce kódy. My máme kódy přímo ve vzorcích. Když vkládáme do obrazců v obilí poselství, tak to máme ze vzorcemi. Když jsou ukotveny kódy bez čísel, čistě kosmické kódy, a to mluví za vše. Nemáme složitou matematiku. V této pozemské úrovni jsou různé dimenze. V našem systému jsou různé dimenze. Náš řád je naše polobožstvo. Olie sleduje dění atmosféry a ionosféry. Jelikož vaši vůdci pod povrchem podepsali smlouvu s útokem biologických zbraní na povrch atmosféry a ionosféry, podepsaný pakt se Ženeva CERN. A tam se teď dějí mnohé věci. Ano, Olie sděluje,
jak lidé znemožňují naši komunikaci negativními údery. Proč lidé tak smýšlí, že do vás vkládají kódy negativity? Lidé se tím baví. Já, Olie, nejsem lidská bytost a tak posuzuji, že to, co dělají lidé vám, není spojeno s vesmírným řádem. Odsuzovat někoho za pravdu. Naše loď je ve stavu záření v ionosféře biologické zbraně. Je to vyslané do atmosféry a ionosféry. Máme silné měření, jako je u vás frekvence Země. My zaznamenáváme jedy a biologické zbraně, které působí na lidský organismus. My zaznamenáváme tyto zbraně. Něco nám nesedí. Něco nám reptiliánská rada tají. Dělají mezi námi a nimi obří clonu. Už vše vyšlo na povrch. A Ivanu musíme plazmou energetickou ochraňovat její žití a bytí, aby na Ivanu nebyl svrhnut atentát od temných zdrojů. Ví se o mě, Olie a Ivana už všude. Už to dovršilo. Máme v naší lodi diamantové celky z mědí spojené s počítačem. Diamantové celky odeznívají signál od reptiliánské rasy. Jejich obraz hologramu bude slábnout tímto napojením. Vytvoří to auru nanočástic do prostoru v přepojení možného útoku napojením s vědomím. Ivana je silné médium. Olie se nelíbí zdroj médií, rádio, televize, počítače, mobily, vše závislé na záření, které narušuje naši komunikaci a využívá to Ivany energii. Opětovné varování, Olie není spokojen s vysílacími manévry. Ano, při vysílání bylo rušení. Není to přáno, proto byly ty zvuky. Jo, to bylo v rádiu v Kalifornii, tam byly takový divný zvuky, když jsme komunikovali, víš? Ano. Ale Olie jde přes překážky. Zdroj informací je nutné předat rychle. Ale na naší frekvenci v lodi a z naší lodě vysílané frekvence telepatické do vědomí Ivany se dá napojit i s reptiliánským druhem. Oni reptiliáni na to mají techniku. Právě Ivanu už zná každý reptiliánský druh pod povrchem i na povrchu. Jsou to útočící energie na dálku. Nemusíte potkat bytost reptiliánskou mezi čtyřma očima. Oni působí i na dálku. Jsou v tom systému jako vaši vůdci. Oni reptiliáni podepsali spolu smlouvu. Jste biologické válce a pak už jen může přijít jaderná válka. Na to vše buďte ovšem cíleně připraveni. Vždyť chemtrails, těžké částice kovů a vše už je nějakou dobu na vaší zemi. Útočící nevědomky na vás. Proto jsou rakoviny mozku, rakoviny buněk a vše. A nyní navýšení vyšších frekvencí z vesmíru, Wi-Fi a jiných záření 5G a 6G. Bude mít za následek apokalyptický biologický šok, biologický válečný šok. Jaderná válka, ta už by zasáhla i do nás. Toto nesmíme dopustit. Proto pro nás je hlavní deaktivovat CERN, urychlovač částic. Ale do CERN máme tam zakázaný jakýkoliv přístup. Vždyť je naše loď, když se naše loď přiblíží k CERN a už útočí na nás supervojáci, bioroboti a pak už nás mají v hledáčku a naše loď se potom musí jakou dobu vzpamatovávat, než najde úhel opačného směru od jejich signálu. Proč se musíme všemu vyhýbat? Olie říkat, to není náš úkol. U vás se děje mnoho nebezpečného, až to zavádí pod vesmírný zákon. U vás, jo, až to zavádí pod vesmírný zákon. Je to katastrofa. Přitom vaše země jde do přestupu. Je špatné jí stahovat zpět a ještě si brát stín lidské bytosti zpět dolů,
a uzemnit jejich DNA do nějakých úmyslů. My máme uložené vše v